Asi Thor z Avengers, protože vypadáme podobně. Já jsem poznámky nenosil, ani pušvy jsem nedělal, takže nemám. Asi zákaz střídání po icingu. Když nejde internet. PlayStation, mobil a opalovací krém. Mraženou pizzu. Jsi bez rodiny a bez přátel. Makavej. Jsi tu radost výhry. Takovej diskotékovej. A já nemám moc rád zvířata, maximálně tak na talíři a jediný, máme doma rybičky, no. V teniskách. Barcelona. Na horách. Určitě grilovačka, já na ty kudy moc nejsem.